Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu si představíme hru Balíkáři, rodinná hra o putování zásilek. Jedná se o původní českou hru z produkce vydavatelství Albi, která je určená pro 1 až 4 hráče s doporučeným věkem 10+, a jedna herní partie by nám měla zabrat nějaké 3/4 hodinky. V této hře se každý z hráčů stane zároveň doručovateli, plánovači a dispečery přepravní společnosti PPL. No a vaším úkolem v tom případě bude vyzvedávat balíky u odesilatelů, přepravovat je na depo, z depa na třídiště, no a zpátky ze třídiště balíky pro své město, dopravit zpátky na rozvozné depo a doručit svým zákazníkům. No a kterému hráči toto půjde nejefektivněji, může očekávat, že se stane vítězem. No ale nebudem předbíhat, mrkneme se na to, co všechno v krabici najdeme. Pod Víkem na nás čekají nejprve pravidla. Máme tu 2 sešity, ve 2 jazycích, máme tu češtinu a slovenštinu. Pravidla mají nějakých 8 stran. Máme tu spoustu příkladů v rámci obrázků a samotná pravidla nejsou nic složitého. Dostanete se do toho poměrně rychle, přece jenom je to rodinná hra. Pod pravidly tu máme desku překladiště, která je oboustranná. Tady máme stranu určenou pro 4 hráče. Tady pak pro hru v 1 až 3 hráčích. Jedná se o mazací tabulky, což znamená, že na ně budeme psát popisovacími fixami a následně mazat a přepisovat. Následně tu máme 4 oboustranné desky města. 4 pro 4 hráče. S tím, že základní rozložení budov máme vždycky stejné, ale čísla popisné jednotlivých domů jsou pak odlišné, aby každý hráč to měl trošku jinak a nemohl opisovat od svých protihráčů jejich taktiku. Máme tu stranu A, která je taková základní, o něco jednodušší. No a až se nám dostane trochu pod kůži hra, můžeme přejít na stranu B, která je o něco obtížnější. Na samotné desce města vidíme depo, kde jedna část míří na překladiště, druhá část naopak bude už balíky rozvážet. Máme tu 2 okýnka, červené a modré, kde budeme udávat, jakou máme vzdálenost pro jednotlivé trasy. Budeme mít 2 trasy, modrou a červenou. No a každá trasa může vést jinudy a pokrývat tak jinou část města. A samozřejmě v průběhu hry dané trasy můžeme i přeplánovávat. Cesty jsou rozdělené na jednotlivá políčka, po kterých právě budeme trasu plánovat. Tím, že startovní hodnota, kterou máme pro každou z daných barev trasy, tak je 8. Takže v základu můžeme mít naplánovanou trasu přes 8 polí, no ale delší trasu si pak následně můžeme dokupovat. Na každém domě pak vidíme obálku, která nám bude značit, že daný dům chce dostat balík, má objednáno a očekává, že mu ho doručíme. Má tam takový vykřičník, který značí, že se jedná už o urgentní zakázku, která trvá vyřízení a do příštího kola ji rozhodně musíme vyřídit, jinak za ní budeme mít minusové body. Pak tu máme prostor pro balíčky, které budou čekat na vyzvednutí. No a nakonec dole máme jednotlivé možné akce, kdy v každém z 5 kol budeme vybírat 4 z daných akcí, které budeme v daném kole provádět, s tím, že ještě do každého dalšího kola vždycky zvolíme jednu akci, kterou jsme prováděli, a znova ji provádět nemůžeme. Takže nemůžeme každé kolo dělat 4 ty stejné akce. No a okolo depa pak vidíme 2 vozy, dodávku a náklaďák. Náklaďák, který nám bude přepravovat zásilky mezi depem a překladištěm, tak ten má kapacitu 6 balíků. Takže jich uveze až 6.
kdežto dodávka, která nám bude rozvážet balíky právě po městě, ta má kapacitu maximálně 4 balíčků. Další, co tu máme, tak jedno plato kartonu. Kdy tu máme 4 dodávky PPL pro 4 hráče. Každý hráč bude znázorňovat jednu barvu. No a barva daného hráče je vidět právě v probarvení okýnek dané dodávky. Tenhle obrovský balík, tak to je žeton začínajícího hráče. A pak tu máme ještě 20 žetonů s čísly. Tak, tady máme vylouplou pětku. Tyto žetony budeme používat právě při určování, který dům, který zákazník chce balík odeslat a který naopak přijmout, takže budeme losovat náhodně vždycky tady ty čísilka, které nám budou právě určovat, který dům je aktuální pro daný řešený balík. No a pak tu máme ještě jeden náhradní žeton, asi kdyby se nám nějaké čísilko ztratilo. Následně tu máme mazací fixy. 8 fix pro každého hráče dvojice, jedna červená a jedna modrá, právě proto, aby mohl plánovat dvě rozdílné trasy. No a tyto fixy právě budeme používat na to, aby jsme si plánovali trasu po městě, kudy budeme svážet a rozvážet balíky. Zároveň si tu budeme psát tu naši maximální možnou vzdálenost, kudy můžeme urazit. Budeme plánovat jednotlivé akce a jejich pořadí. Případně si značit, že daný dům čeká na balíček. Případně, když na něho čeká příliš dlouho, tak tady si odškrtneme, že už je to urgentní a to znamená, že v následujícím kole to prostě musíme vyřešit, jinak nás čeká postih. No a k fixům tu máme i 4 mazací hadříky, aby jsme mohli právě jednotlivé trasy přeplánovávat a vydat se jiným směrem. Případně přepisovat vzdálenosti, když si dokoupíme větší trasu a pro další kola znovu plánovat naše akce. Takže máme mazací fixy, máme 4 hadříky, pro každého hráče jeden. No a v krabici tu na nás čekají ještě balíky ve 4 barvách právě pro 4 hráče. Což znamená, že každý balík znázorňuje svojí barvou, kterému hráči má být doručen. A tyto balíky právě budou náhodně losovat z látkového pytlíku a budou se tak dávat právě na jednotlivé domy, které budou následně značit, že tento balík chcou odeslat. A my ho budeme muset vyzvednout a budeme ji skladovat kostičku v depu, následně v překladišti, aby následně další hráč mohl zpátky dovést na nějaké své depo a rozvést do domu. Další, co tu máme, tak 4 stojánky. Právě pro naše 4 dodávky, aby mohli před náma pěkně stát a značit, kdo jsme, jaká barva. No a poslední věc, která na nás čeká v krabici, tak je balíček přehledových karet. Těch by tu mělo být 8 a na jedné vždycky vidíme
vysvětlivky daných akcí, co znamená která akce. A následně druhá čtveřice karet nám ukazuje přehled kola, takže jak probíhají jednotlivá kola ve hře. No a to už je úplně vše, co na nás čeká v krabici hry Balíkáři. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!